100 milionů prodaných nahrávek, nejhranější interpret britských rádií za posledních 20 let. George Michael ve vyprodané státní opeře zahájil turné Symfonika, The Orchestra Tour, a to v doprovodu Českého národního symfonického orchestru. Kromě vlastních největších hitů představil i cover verze jiných popových hvězd. George Michael nejdříve prorazil v duu Wham. V roce 1987 se osamostatnil a jeho debutové album Fate hned získalo Grammy za nejlepší desku roku. Zatím poslední album Patience Michaelovi fanoušky trpělivosti naučilo. Na další desku čekají už 7 let. Tu chce natočit v přestávkách letošní tour.